To je Zdenes lidi, tady jsme Reak. A dneska, jak už je ve zvyku, po nějakém zajímavějším oktagonu, tak si popovídáme o oktagonu 31. Jdeme na to. Hodně zajímavá karta. Zápasy mě dost překvapily, jak dopadly, ale stále jsme se nedočkali našeho nejočekávanějšího bojovníka Carlose. Vlastně ani nevím, kdy to má s tím Marpem. Můžete mi napsat dolů do komentářů, kdy bude ten zápas s Marpem. To ani už nevím, jak se měnily ty data, abych byl v obraze. No a jdeme se podívat, co se tady dneska na Octagonu 31 událo. Právě jsem dokoukal Octagon 31, Kincel Pirát, poslední zápas a vyhrál Kincel. To pro lidi, kteří fakt vůbec nevědějí, jak to dopadlo. A tady ten Octagon byl fakt dobrý, měl dva titulové zápasy, takže to bylo zajímavější, než většinou bývá jeden, nebo ani jeden. První zápas, co jsem začal jakž tak koukat na tady tom oktagonu, tak byl Čepo, jak byl proti Silvovi. Alexandre Silva, jak ho tam rozdrtil na ten nástup rychlej bomb. To bylo hustý, to bylo Silový jak blázen. To jako nechtěl bych dostat ani jednu kámora Ťafákovovi vinu takovouhle. Pak hned zápas potom byl Lohore a Polívka Zdeněk. Alex Lohore, který bojoval proti Karosovi Vemolovi, měli taky zápas a to byla zabijácká jízda. Alex Lohore, náš rapper MC, stejně jako na tady tom kanále, dělám hodně videí o rapu, takže pokud posloucháš český, slovenský rap, tak určitě dej odběr, sleduj to. Tady ten zápas Alex versus Polívka Zdeněk byl, Polívka Zdeněk byl favorit dle sáskařů, ale za mě já bych dal jako favorita Lohoreho určitě, protože má víc zkušeností, je starší, je to prostě vyspělejší bojovník než 23-letý Zdeněk Polívka. Takže to jsem moc nepochopil, byl kurz 2,20, takže zajímavý. Jo, vlastně tady ten tiket, co tady mám s kurzem 5,5 by mi vyšel. Já mám ho tady střihnout do videa. Nakonec jsem ho neposlal za 500, ale vyšel by mi. Nevadí přijít o 2200, proto dej aspoň like na tohle video. Děkuji. Takže to byl Alex Lohore, ten zápas byl rychlej, ale pak nás čekaly dva titulové zápasy, které byly oba na 5 kol, což byla řežba jako blázen. Keita Loze a Paradizer Ronnie Paradizer. Ronnie Paradizer, který bojoval i s Ivanem Buchingerem, legendárním panáčkem, který se ale zranil. Ale jsem zvědavý na zápas Buchinger a Keita. Psali mi nějaký lidi na Instagramu, že tady ten zápas byl okradený, že to měl vyhrát Paradizer. Jako byl to zajímavý zápas. Paradizer hodně byl aktivní, naskakoval ty kolena. Ale myslím si, že Keita tam měl trošku víc výměn, víc jako důležitých prostě pohybu. Nevím, jak to bylo úplně na takedowny, to už si teďka nedokážu moc pamatovat, protože teďka jsem se soustředil spíš na toho Kincla a Piráta. Ale vyhrál Keita, který jeho fanoušci třeba to, jakoby podle mě to jsou spíš kámoši než fanoušci, ale Ondra Novotný tomu říká fanoušci, 100-200 fanoušků. Jinak jsem fakt rád zase, že Octagon byl v O2 aréně. Bylo to dobrý. Koukal jsem sice na Tip Sportu, ale i tak to bylo fajn. Myslím si, že když si to koupíš v tom pay-per-view, tak to máš ještě i s nějakou lepší kvalitou a trošku více to užiješ, ale i takhle to bylo fajnový. A to byl skvělý zápas, prostě ostrej. Čekal jsem, že ten Keita trošku se rozjede, jakoby i že v prvním kole, že tam najede stejně jako na toho prvního, teďka mi vypadlo jméno, na toho Slováka, jak ho rozdrtil v prvním zápase v Octagonu. Teďka mi to vypadlo, můžete napsat do komentářů, nespomenu si. Yes, na tady ten zápas jsem se těšil. Vlastně Keita měl 7-0, teďka má 8-0 na vítězství, všechno viny. A Paradizer, no, druhej titulový zápas, který nezvládl. Zajímavý, jak pojede jeho cesta. Prej Paradizer byl na 1/3 Octagonu, že už má prej 11 zápasů v Octagonu. A byl 31. Octagon, takže docela crazy. Zajímavý. Tady ty dva to jsou zajímavý jména. Ačkoliv za mě rozhodně Keita pro mě zajímavější.
A poslední zápas vlastně jednoho nováčka v oktagonu a jednoho velice zarytého jakoby jména, jednoho Krištofiče, Piráta Samuela, Piráta Krištofiče proti Kinclovi Patrikovi. Měli docela zajímavý trash talk, takže hodně lidí to zajímalo, hodně lidí to sledovalo. A tady ten zápas dopadnul asi dle očekávání, hodně lidí si myslím čekalo, že to dopadne takhle. Ačkoliv i já jsem čekal, že trošku bude tam víc výměn v postoji, nejenom, že Kinsel půjde na zem, ale jak říká Carlos Terminator, prostě důležitý je vyhrát, ne jakým způsobem. A Kinsel vyhrál, takže je to tam. Vítězství je vítězství. Pirát na zemi snažil se, jako nebyl v takových hovnech, ale prostě Kinsel ukázal Vémola klasik a prostě zalehnul ho jak blázen. A Pirát už pak s tím moc nenadělal. Pirát měl zajímavý to poslední kolo, tam, kde jakoby v zásadě, myslím si, že to poslední kolo i vyhrál, to nevím, jak to je, přesně. Ještě jsem nekoukal ani na tiskovku, tady to video nahrávám hned potom. Vlastně tady ty videa nahrávám vždycky hned potom. Někdy vlastně počkám i na tiskovku, ale dřív jsem třeba dával do videí i jakoby ten zápas, ale to už nechci dělat. Prostě dáme jenom takovýhle pokec, jestli to nelíbí, udělej si svůj pokec, pokecej si o tom s kámošema v hospodě, já si o tom pokecám na YouTube. Děkujeme. A budu rád, když se ti to líbí, když dáš odběr a like na tohle video. Takhle to dělám už od oktagonu, kdy byl kdy byl Carlos versus Attila Vek. To nevím, co je za oktagon, 13? Tak od té doby dělám takhle videa. Vždycky, když je nějaký zajímavější oktagon a myslím si, že tady to byl zrovna dobrý. Ten se mi líbil. Docela dobrá karta. Poslední 4 zápasy prostě byly bomby, jak svině. No, ale aby jsme ještě uzavřeli, teda ten Octagon 31, tak Pirát versus Kinsel. Myslím si, že většina lidí prostě dobře odhadovala, jak tady to dopadne. Samozřejmě některý lidi asi věřili Pirátovi, ale bylo to spíše nereálný, aby to Pirát dotáhl do vítězného konce. Takže Kinsel Patrik to tam poslal a jsem zvědavý, jaký budou další cesty. Jestli tam na něj počká někde Carlos Terminatoros. A nebo co se bude dít, doufám, že to nebyl poslední zápas Kinsla Octagonu, doufám, že to bude pokračovat, ale rozhodně se těším na všechny tady ty 3 cesty, Lohorého, Keita a Patrick Kinsla, jak to bude pokračovat. Byly to skvělý zápasy, obzvlášť ty titulový, 5-kolový, jak to má být. A hned tady vidím, že 9.4. je už i ten oznámený zápas Kozma David versus Kníže, kdy na Kozmu je kurz 1,37 a na Petra Kníže to je 2,85. Zajímavý zápas, těším se. Byl jsem vlastně na zápasu Petra Knížete v tom O2 Univerzum, když tam byl s tím Brazilcem, Kaique Brito, když měl zápas. Takže to se těším. To bude zajímavá řežba. A jestli se ti to líbilo a nechceš přijít o nějaký takovýhle videa, nebo i na mém Instagramu rozebíráme takovýhle věci. Na stories jsem hodně aktivní, tak mě sleduj na Instagramu, normálně xmeriak, dík moc. Nebo na Twitteru, taky xmeriak najdeš. A jak říkám už po třetí, jestli si to dokoukal jak jsem, tak dej like, dej odběr. A jo, to bude pro dnešek všechno, díky moc, mějte se a těším se u nějakého dalšího videa, protože další video bude reakce na Izomandias J-Agen, a to už příští týden, OK? Díky, mějte se, možná už zítra, uvidíme, jak to stihnu. Díky moc, čau.